Čau, já jsem Hnýde a vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je vlastně o tom, co jsem dostala k svátku, takže můžeme jít na to. Jako první jsem dostala tofife od mýho strejdy a zatím jsem ještě neochutnala, ale měl ho můj brácha. Říkal, že je dobrý. Takže jako další věc tady mám tuhle krabičku, jsem dostala od mamky s tátou. V tom je tohle. Takhle zmáčknu toho dobřete. A tady je zrcadlo. A pak tady je taková folie na to. Pak tady jsou takovýhle stíny. Promiňte, že vám to teď neukážu, protože to bych neudělala takhle. Já se omlouvám, že to tam něco vrčí, ale já tady mám teď rybičky nově v novém pokoji. A teď mi vypadly štěce, no to jste si všimli asi. A je tady vlastně takovýhle štěteček, ten patří sem. A takovýhle štěteček, ten patří sem. A tady jsou vlastně stíny všude. Tady jsou tvářenky a pudry a rozjasňovače. Takhle se to potom zavře, takhle a je to. Takže jako další věc, tady mám takovouhle taštičku, tu už jsem ukazovala na Instagramu. Z druhé strany. A v ní jsem dostala od babičky. V ní jsem dostala takovýhle odlakováč. Ještě jsem ho zatím nezkoušela a měla jsem jiný, takovýhle podobný. A ten byl dobrý. Takovejhle lak, obyčejný bezbarvej. Pak ubrousky na odličování. Takovouhle vůni od Avonu. A strašně krásně voní. Pak od Fé takovouhle. Strašně krásně voní jakoby fialky, myslím. Je na 40 hodin. A pak jsem tady dostala ještě jeden lák. Ten já vám ukážu, jak vypadá na nechtě. Takže takhle nějak vypadá na nechtě. Na nechtu. A je fakt krásný. A hlavně se mi tady líbí ta mašlička roztomilá. A tady je takovej ombre efekt. To je strašně hezký. Tak a jdeme na poslední věc. A ještě jsem potom dostávala peníze, ale za tuhle kytku jsem strašně moc ráda. Je takhle velká, asi metrová. A je strašně hezká, fialová. Ale je strašně krásná. Ale nevoní. Pak jsem dostala takovýhle krásný tričko. Jsem dostala od tety. Takovýhle tričko. A takhle vypadá na mě. A to je strašně krásný. A takhle jako je tady ještě love na tom napsáno. Takhle. Takhle vlastně vypadá to tričko na mě a já si ho nechám do konce videa. Omlouvám se, že tohle video je krátký, ale když jsem toho nedostala. Jo, dostala jsem ještě jednu věc. Takový lehátko. Když si takhle lehnete vlastně, jako takhle, a dáte si jakoby takhle pořádně se opřete, tak ono si to položí takhle a máte nohy nahoře a to je strašně super. A když se sednete, tak sedíte zase normálně takhle. A je to strašně dobrý. A to jsem dostala od babičky a od dědy a to je asi všechno. Jo a ještě
skočím pro jednu věc. Tady by měla být ve skříni. A nebo u skříně, protože já jsem teď hledala dárky. Omlouvám se, že nejsou všechny. Tady mi chybí ještě sponky. Mám fialovou na hlavě a jo, tohle ty chybějící. Mám na hlavě takovýhle. Jsou dobrý. Jsou tam vlastně bílí. Jsou vždycky po dvojcích. Je jich tam 12. Jsou bílí, růžový, fialový, tmavě modrý, a červený a černý. A jsou strašně dobrý. A jo, a nezapomeňte mě sledovat na Instagramu. A jmenuji se tam normálně Honey Day. A tohle je asi z dnešního videa všechno. Doufám. My jsme teď přijeli z domova, protože, nebo jako v babičky, protože jsme byli u babičky, protože nám se předělával pokoj a byt, takže já jsem teď v novém pokoji. Tada! No. Aha, tak nevím, jestli to jsou všechny věci, ale snad jo. Tak čau!